Ahoj všichni, krásný den. Dneska se spolu podíváme na nákupy a novinky za první měsíc v roce 2020. Troufám si říct, že tady toho tentokrát nemám tolik, ale je tady teda zastoupená jak dekorativní, tak pečující kosmetika, takže asi tady každý tak jako najde to svoje. Začnu kosmetikou, kterou jsem teda dneska použila, kterou jsem vyzkoušela. Jako první je to teda produkt, který ode mě už určitě všichni znáte. A je to známý Fix Plus od MACu. Já jsem si tentokrát pořídila teda vůni růže, protože tu mám úplně ze všech nejraději. A když jsem si všimla, že mi ten Fix Plus doma, který jsem měla, dochází, tak jsem si rychle udělala zásoby, protože tohle je teda kosmetický kousek, bez kterého si líčení nedokážu představit. Díky němu mi právě hezky drží make-up. Pokud by vás zajímalo, jak ho třeba používám, protože ho nepoužívám až na úplném konci toho líčení jako fixační spray, ale právě během toho líčení, tak určitě mrkněte na jeden z mých tutoriálů. Myslím si, že poslední tutoriál, kde jsem právě Fix Plus ukazovala, tak bylo video o mém svatebním líčení. Takže to vám hodím někde tady nahoru a pokud bych teda měla vybrat pár produktů, třeba tři, co se týká líčení, tak si myslím, že Fix Plus by tam nikdy nechyběl, protože ten používám opravdu každý den. Ráno jsem teda ještě před tím Fix Plusem použila místo tonika nebo pleťový vody jarišovou vodu, protože jsem si ji zase koupila v lékárně a zase už mi docházely zásoby a jarišová voda je, jak už jsem říkala, mnohokrát skvělá, teda na ekzémy. Takže tu jsem použila ráno. Moc mě teda mrzí, že jsem sehnala jenom tohle malý balení. Určitě, a kdyby v lékárně měli, tak bych si koupila i to větší, protože tohle je teda voda, kterou vím, že 100% využiju. Po strašně dlouhé době jsem teda dneska šáhla po BB krému. Momentálně teda zkouším korejskou kosmetiku Skin 79 a já jsem si vybrala teda na vyzkoušení BB krém Super Plus, což je vlastně tahle zlatá nebo zlatostříbrná lahvička. Je to BB krém, který je vhodný teda pro suchou pleť a měl by se částečně odstínu pleti přizpůsobit, což teda musím potvrdit. To balení je teda moc krásný. Je to lahvička rovnou i s pumpičkou, takže se ten BB krém aplikuje opravdu jednoduše. Na obličeji mi stačí jedna pumpička a efekt je krásně sjednocený a přesto přirozený. Takže teď už fakt chápu všechny ty blogerky, které právě tyhle BB krémy hodně chválily. Myslím si, že to bylo hodně na začátku toho, když jsem začala blogovat. A teda ten BB krém zkouším až teďka po několika letech. A sedí mi i ten odstín, takže a z toho mám radost. To teďka určitě budu testovat a potom vám dám vědět na blogu, jak jsem právě spokojená jak s tím teda BB krémem, tak právě i s maskama, kterými spolu s tím BB krémem dorazily. Jsou to opět teda masky, které jsou od značky Skin 79. Mě je vlastně poslali z e-shopu bbkrem.cz a jsou to teda klasické masky, které jsou s plátínkem. Já mám tady čtyři varianty. Podle mě to plátínko bude vždycky ve tvaru toho zvířátka a je tady opice, je tady lev, je tady panda a je tady myška. Myslím si, že to vypadá hezky. Já mám platinkový masky ráda, takže to určitě ráda vyzkouším. Teď o víkendu jsem byla na kosmetice a já se to vždycky úplně užívám, protože moje kosmetička používá kosmetiku Nobile Stylia, což je kosmetika, o který tady taky hodně mluvím, protože ji mám ráda. No a když jsme se tam o víkendu byli s mamkou a s babičkou podívat, tak samozřejmě jsem si tam pár produktů vybrala. Co mě zaujalo a co mě hrozně moc vonilo, tak je sprchový gel levandulový. Paradoxně, a já jsem teda levanduly ještě předtím, než jsme byli spolu s Honzíkem, neměla vůbec v kosmetice ráda, ale Honzík mě na to tak jako naučil a od té doby levanduly miluju jak v kosmetice, tak právě třeba na balkóně. Ale tenhle sprcháč nádherně voní, ještě jsem teda neskoušela, takže se moc těším, až se ho dám na vanu a až ho budu používat. Říkám, ta vůně je skvělá a myslím si, že to bude moc hezký relax. Čím už ale zkušenost mám, tak je odličovací mlíko. Oni mají teda teďka nově poměrně nový balení, takže to vypadá trošičku jinak. Je to teda odličovací mlíko, který je vhodný právě i pro citlivou pleť. Je to teda odličovací mlíko na odstranění make-upu, takže já potom používám ještě pěnu a buď pleťovou vodu, nebo právě tu jarišovou vodu, kterou jsem vám ukazovala. Je skvělý i na oči, takže to je za mě super, že nemusíte používat víc produktů a stačí vám právě šáhnout jenom po tomhle mlíku. Další věc, kterou jsem se tam tentokrát odnesla a se kterou taky žádnou zkušenost nemám,
mám, tak je teda kuličkový deodorant. Já jsem si vybrala variantu se šalvějí, protože ta mě a tak nějak jako nejvíc zaujala, ale vím, že jsem si vybírala právě mezi šalvějí a mezi růží, protože ta vůně růže je taky moc příjemná. No a poslední věc, kterou jsme teda objednávali na e-shopu, protože jsme nevěděli, že se teda do obchůdku budeme podívat, tak je teda obrovský balení měsíčkového krému. Jak můžete vidět, tak to balení je fakt jako veliký. Má to teda 500 ml a tohle je skvělý všestranný krém, který je fajn na ruce, je skvělý na obličej, na místa, kde máte třeba ekzém, protože měsíček krásně sklidňuje. A navíc mě se ta měsíčková vůně taky hodně líbí, takže to je krém, který se u nás doma určitě nestratí. A je to teda jeden z těch produktů od Nobilis, který kupujeme pořád dokola. Spolu s lednem mi dorazily i novinky od značky Catrice, na který už jste ale mohli vidět video, takže to vezmu jenom opravdu zrychleně. Ukazovala jsem vám teda paletku očních stínů, která obsahuje takový moc hezký teda růžový tóny. Já jsem tu paletku testovala na video, ten výsledek mě překvapil, ale doma teda mám těch paletek lepších víc, proto to podle mě nebude paletka, po který teda budu šahat úplně každý den. Potom jsem tam našla teda podkladovou bázi, která obsahuje konopný olej a je vhodná na začervenání. Tu už jsem zkoušela několikrát, přijde mi, že ten efekt je hezký, ale zároveň mi teda nepřijde, a že by ta výdrž nebo prodloužení make-upu a toho líčení bylo lepší. Spíš mi přijde, že opravdu jako potlačí to začervenání v obličeji, na to funguje hezky a ten nazelenalý nádech není tak jako výrazný, že byste museli používat hodně krycí make-up. Co se týká konopného oleje, tak ten je obsažený i v balzámu Narty, který má takový jako výrazný mentolový balení. Taky už jsem ho zkoušela, pokud bychom měla srovnat s klasickým balzámem Narty, který používám, tak za mě teda ne, ale tenhle balzám Narty je teda unikátní v tom, že vám podpoří barvu rtu, takže pokud neradi používáte rtinky a šáhnete raději třeba po podobným typu produktů, tak si myslím, že to špatný nebude, ale jako takový ten hutný typický balzám bych ho teda moc neviděla. Co mě překvapilo, že Catrice teda vydala 3 novinky v péči o pleť. Mám tady hydratační sérum s kyselinou hyaluronovou, což je vlastně ve formě kapiček. Přiznám se, že tohle sérum jsem použila jenom jednou a od té doby teda ještě ne, takže o něm nemůžu říct moc. Co už jsem ale zkoušela, tak je korektor, který je hodně takovej lehoučkej. Je to teda Instant Awake Concealer, který by měl hydratovat, měl by právě zakrýt kruhy pod očima. Mám odstín 0,05, takže to mi sedí taky hezky. Ale během toho dne se ten korektor poměrně hodně ztrácí, takže jsem po něm šáhla fakt jako párkrát, protože já sice používám lehčí nebo přirozenější make-upy, ale potom ten korektor okolo očí mám radši, když je výraznější a když opravdu třeba tu únavu schová, takže to úplně není typ produktu pro mě, ale myslím si, že třeba na zralou pleť nebo na mladší pleť teda bude fajn. Co jsem už taky zkoušela, tak je jejich pudr, který je teda transparentní, bílej, takže se bude hodit pro všechny odstíny pleti. Je to teda pudr, který by měl matovat, měl by být voděodolný, měl by být odolný vůči potu, měl by fixovat a má SPF 10. To SPFko si myslím, že je fajn třeba na léto, kdy nechcete používat právě ještě krém, který často bývá hutnej a nedrží na něm třeba i make-up, takže to SPFko oceňuju. Tu voděodolnost a odolnost vůči potu jsem teda neskoušela. Když si ho nanesu na ten obličej, tak mám trošičku jako takový ten bílej závoj, ale přijde mi, že potom to jako zmizí a není to tolik vidět, ale mám teda radši jiný pudry, takže úplný oblíbenec to za mě není, řekla bych spíš, že průměr. A potom tady mám dva laky na nechty. První je teda podkarová báze, která je z 99% přírodní, a druhou novinkou jsou nový odstíny laků na nechty, který si myslím, že od Catrice jsou fajn. Na závěr jsem si teda nechala z té kolekce podle mě to nejlepší, a tím je teda zvětšující lesk Narty, který je za mě úplně skvělý, krásně ty rty napumpuje, přijde mi, že to vypadá moc hezky, a ten lesk teda je příjemně a tak jako poštipkává, což je efekt, který já mám od těchto zvětšujících balzámů nebo lesků ráda, takže to oceňuju. Poměrně čerstvou novinkou je nová řasenka od značky Maybelline. Tu jsem dneska zkoušela na oči a myslím si, že ten efekt vypadá moc hezky. Je to teda řasenka, která by měla dodat těm řasám objem, což je přesně to, co já teda od řasenky potřebuju. Ten obal je zajímavý, je teda stříbrný, což je něco podle
podle mě úplně jinýho, než Maybelline dělal doteď. Je to teda řasenka, která se jmenuje The Falsies Lash Lift. A ten kartáček je teda klasický, není silikonový a je teda jemně ve tvaru přesýpací hodiny. Neřekla bych, že to je úplně jako typický kartáček ve tvaru přesýpací hodin. Ta velikost se mi zdála tak akorát, hezky se s ním na tom oku pracovalo a stačily mi teda jenom dvě vrstvy. Já vám to ještě ukážu a takhle u toho oka, abyste viděli, jak moc teda ten kartáček je veliký. Za mě fajn, na tohle se povedlo, pokud ta řasenka bude držet, což si myslím, že bude, protože řasenky od Maybelline teda drží hezky a tak to bude fajn novinka. Co se týká L'Orealu, tak tady mám ještě novinky od značky Garnier. To jsem dostala teda řadu Goodbye Damage od značky Garnier Fructis, což je teda řada, jak už název napovídá, na poškozený vlasy. Mám tady šampon, mám tady kondicionér. No a novinkou je teda SOS bezoblachová péče, která je teda 10 v jednom. Měla by ty vlasy hlavně teda posílit, takže na to se těším, protože já tyhle multifunkční produkty nebo péče, které se neoplachujou, mám od Garnier ráda, takže to určitě vyzkouším. Je to i v praktickém balení s pumpičkou. Takže to si myslím, že je fajn a spolu a vlastně s těma produktama mi dorazila i úplně skvělá věc. A tím je teda žehlička, která je určená na cesty, je takhle malinká. Můžete s ní vytvořit právě rovný vlasy i kudrnatý, protože má takový jako speciální tvar, takže to si myslím, že je super vzhledem k tomu, že hodně cestujem. Určitě to vyzkouším a na to se těším, takže za balíčky moc krát děkuju. No a už se pomalu blížíme teda ke konci. Co jsem si ještě o víkendu pořídila teda u našich, když jsme byli v Rossmannu a v německý drogerii, protože jsem tam scháněla jasmínový čaj, který teda u nás není. Tak jsem si tam všimla těhle perel do koupele, který jsou teda ještě z vánoční nebo zimní limitky a byly tam teďka ve výprodeji, takže to jsem si vzala a že to vyzkouším. A co jsem si teda myslela a že bude roztomilejší, než bylo, tak je vlastně tahle šumivá tableta a do koupele. Já jsem si myslela, že bude ve tvaru toho perníčku a nakonec je klasická teda kulata. Ale moc hezky voní, já jsem teda jednu kupovala ještě bráchovi, ten efekt v té vaně a je teda nic moc, ale ta vůně je moc příjemná a co jsem zapomněla říct, tak je teda značka, je to značka Dresder Essence, což je značka, kterou neznám, ale u nás na YouTube už jsem ji teda několikrát slyšela. Potom tady mám spoustu teda produktů Narty, balzám Narty Blistek si myslím, že ode mě už určitě znáte, protože jsem o něm mluvila už několikrát. Je to balzám Narty, který používám už strašně moc dlouho. Od té doby, co jsem se seznámila s Honzíkem, takže jsem byla ráda, když mi z Blistexu takhle poslali právě pár balzamků na vyzkoušení. Většinu už jsem znala, ale ráda jsem teda doplnila zásoby. Mám tady teda balzám Narty v kalíšku, a to je balzám, který teda má chladivý účinek a je teda určený pro bolavý rty, plus má teda SPF 15. Stejně tak mám tady tu variantu Med Plus i v tyčince, což je teda varianta, kterou já mám radši, ale ten kalíšek není špatný, když ho máte třeba doma a když ho nenosíte v kabelce. Potom tady mám dva Blistexy, které jsou v takovém jako bonbonkovém tvaru a taky zase ideální do kabelky. Já jsem si teda víc oblíbila tu variantu se švestkou a vanilkou, tam mi přijde, že voní úplně skvěle. A potom poslední dva balzámy, který už teda znám a který používám opravdu jako jsem je měla několikrát, tak je vlastně spíš takový jako krémík v tu který je skvělý právě na popraskaný rty a poslední balzám, který tady mám, tak je z SPF 50, což si myslím, že je super třeba na hory nebo na dovolenou. A poslední PR balíček, který mi dorazil z Rossmannu, je se značkou Herbal Essences. Dorazilo mi to i v krásném teda PR balíčku, kde jsem našla dva šampony a dva kondicionéry. První varianta je teda s modrým zázvorem, ta by měla teda podporovat objem vlasů a je to teda revitalizační řada. Objem vlasů a si myslím, že je něco, co já potřebuju, takže to určitě vyzkouším ráda. A potom je tady teda varianta s bourbonem a medem, což je teda řada regenerační. A tady ještě teda koukám, že Herbal Essences teda produkty neobsahují parabeny, barviva,
ani parafín, což si teda myslím, že je fajn, ale žádné zkušenosti s touhle značkou nemám, takže zase vyzkouším a zase vám dám určitě vědět. A to už je z dnešního videa všechno, doufám, že tentokrát jsem vás tou kosmetikou tolik nezahltila, samozřejmě pořád je toho hodně, ale není toho tolik jako v předchozích měsících. Určitě budu ráda, když mě budete sledovat na Instagramu, teď tam zrovna probíhá soutěž právě o ty balzámky Blistex, takže pokud byste chtěli vyhrát balíček produktu, tak se mrkněte ke mně na Instagram, určitě je možnost se zapojit. Dejte mi vědět, co z novinek zaujalo vás a já se těším někdy příště. Mějte se hezky, ahoj.